Parazitka, já vás zdravím. Po dlouhé době na Mělnickém vínobraní po nivorském posvícení, jak vám bylo řečeno, v minulých videách jste viděli z nivorského posvícení K2 a tady ty věci. A my se jdeme dneska na extrémní velikánskou pouť Mělníku, Mělnických vínobraní. Dnes to budeme celý den až do 9. hodiny večerní. A my vám natočíme přehled atrakcí, přehled přes náměstí, ty podiové scény a nějakou třeba kapelu, třeba Voxel a takový. A hlavně si dáme zajízdy atrakce, takže já budu napříjmu vždy celý den, asi po 5 minutách, po 10 minutách, po 3 minutách. Takže zdarec a uvidíme se na Mělnických vínobraních 2019, který se konají 19. až 22. září. Takže zdarec na Mělnických vínobraních. A po informacích na náměstí stojí Runo Park Novotný, Štaubert a další, a to uvidíte až nějak odpoledne, natočím přehled, protože teď se pokocháme, porozlídeme se a vlastně natočíme přehled atrakcí, dáme si nějakou zajízdy. Dneska tam bude i Mirek Váňa Váňek s Kačkou, přijede Marek Bajca, tak to rozjedeme, takže zdarec.